už jenom pošlete a necháte ji spadnout na zem. Výborně. Teď jsme zjistili náš přirozený směr, protože hooping se musí provozovat do obou směrů. Ale ten protisměr je vždycky trošičku náročnější než ten přirozený. Povětšinou plastová tyč, ne těžší než půl kilogramu, ohnutá do kruhu o průměru od 0,5 až do 5 metrů. Jako děti jsme si s ní alespoň jednou pokusili zatočit kolem těla snad všichni. Jen některým ale tenhle pohyb přišel natolik přirozený, že jim vydržel až do dospělosti. S kamarádem Petrem jsme se rozhodli vrátit do našich šťastných dětských let. Netušil, že je to tak rizikové. Kam to bylo? Do zubů. Malí děti se vlastně točej, až si kecnou na zadek a strašně se tomu smějou. Ale je to vlastně kvůli tomu, že jim to dělá dobře. Jo, ten pocit na toho štěstí. Edita Deverů poprvé zatočila obručí kolem svého těla v československých cirkusech, když jí bylo 8 let. Dnes vede kurzy hoopingu, ve kterých rozhýbává těla dětí, maminek, ale i babiček či mužů. Ten pohyb mi dává pocit sebevědomí a nějakého vyjádření svých pocitů. Je to takový hezký, že se u toho tančí vlastně, že to není jako, že se nemusí člověk dřít v posilovně a přesto posílí celé tělo. Samozřejmě ten pohled okolo je nádherný, takže asi to je pro chlapa ta největší motivace. Potkat přitom u nás muže, jak si vykračuje z obručí v podpaží na trénink, je stejně těžké jako najít odbornici na spalovací motory. Ne, že by nebyli, ale nejspíš se dobře schovávají. Jak se to jmenuje? Jak to zatočím? No, přesto. Myslíš, když to dáš úplně dolů? No. Corkscrew. No, koukej. Vývrtka. No. Tohle je hračka, to si koupil hračkářství, že jo? Víceméně, no. Stálo to 60 korun. Jo, už jsi někdy koupil hračkářství sporák a zkoušel si na něm něco uvařit? Je to podobný, jo? No je to úplně stejný. Jo. Je až neuvěřitelné, jak velký vliv má na úspěch samotná obruč. Čím menší a lehčí, tím hůře se s ní pracuje. Velká a těžká obruč se točí pomaleji a tak má náš mozek více času si rozmyslet, jaké pohyby chce s tělem i s kruhem vyvádět. Je důležitý napojit se na tu obruč, jo? Protože když půjdete do protisměru s tou obručí, takže si s ní nepotkáte, tak ji nemáte vlastně. Dobrý, Takhle nějak. dobrý a jedu a nezastavuj. Tak, to je ono. To jde jenom o to chytit ten rytmus. No jasně. Já jsem ho ještě nenašel. Jo, ne, hledaj. Nejdelší točení hula hoop kruhem na světě trvalo téměř 75 hodin. Rekord s největším počtem obručí zase drží Paul Blair. Na svém těle jich roztočil 132. Nám stačí půl hodina, abychom ovládli základy točení kruhu jednoho. Je to víc práce v té ruce. Hele, tak teď jdu proti hodinovým ručičkám. Pustý. Martin celý kruh 0 cíl. Ty jsi 14 korun. Takže dělat něco, co neumíme. No. Já jsem slabý na spodek. Kroutivé pohyby prý posilují celé tělo, ale hlavně vnitřní břišní svaly. Podle jedné americké studie se dokonce hodina hoopingu, co do spálených kalorií, rovná hodině běhu nebo kickboxu. S prvními triky už zvládáme celou sestavu. Basic forward stance. Výborně.
O českých ženách asi mluvit nemusíme. Ovládat svá těla umí dobře a dobře to vědí. My muži je můžeme sledovat, závidět nebo se k nim přidat. Myslím, že pokud se i my přestaneme bát pořádně se zakroutit, mohli bychom jednou být šťastní všichni. Dobrý a jedu a nezastavuj. Tak, to je ono.